se nás bavili konečně. Tak já se vám představím, jo. Já se jmenuji Martin Přikryl a živím se tím, že vymýšlím reklamy. Dneska jsem tu s váma proto, protože se chci podívat, co takový lidi jako vy nakupujou, co by si přáli najít v hypermarketu a aby jsme věděli, o čem máme udělat reklamu na hypermarket. Ahojte! Kdo pak slaví ty narozeninky tady dneska? Podívejte na tu sluníčko, akorát zapadá. Podívejte se, jak vypadá teďka bude hezký den. Krásně černý. Pro nás je to zajímavý, my to vlastně jako jenom nenatáčíme, my to celý jako ne konstruujeme, jak bych to řekl. Žijeme. Zkoumáme. A žijeme hlavně nakrátko a o tom to je, že si má člověk prožít ten život, jak nejlíp umí. Jo, no to je jasný, no. A vy to, já nevím, jak bych to řekl. Jakože vy si... Myslím si, že ta vaše práce má určitým způsobem smysl. Proč myslíte, že má naše práce smysl? No, protože ji děláte s určitým zaujetím a chcete něčeho dosáhnout. Jako chcete no, co si ten myslíte, průzkum... čeho chceme dosáhnout tady? Jestli to má ty klady, jestli to má ty zápory toho nakupování. Aha. Tak takhle. Co děláte vy se zaujetím? Já se zaujetím, abych pravdu řekla, spíš mě tomu nutí už okolnosti. Jako se zaujetím ráda si přečtu, ráda si maluju, kreslím, hraju, zpívám teda, to jo. Zaspívala byste nám? No, můžu zaspívat. Tak my vám zaspíváme s Michalkou. Dobře. Jak to začíná? Hi ho. No, tak. Hi ho, nobody's at home. Meet not, drink not, money have I not yet. Everybody will be happy. Zum gali gali gali, zum gali gali. Zum gali gali gali, zum gali gali. Hi ho, nobody's at home. Meet not, drink not, money have I not yet. Everybody will be happy. Zum gali gali gali, zum gali gali. Zum gali gali gali, zum gali gali.